Čauky, já jsem Matej z TV a vítejte u dalšího videa a dneska je to moje sbírka starých peněz, ty co platí teďka, takže můžete vidět vlastně halíř 10. Jinak mám je opravdu hodně, mám tu dokonce i československý halíř, to ne halíř, dejte na Československa. A jinak tady mám slovenský, ještě starý, peníze než přímo na eura. Takže tady mám dokonce jednu africkou, takže mohli bychom tohle vydávat takových 10 lajků, protože za tu africkou a ostatní by to šlo. Vracený africká, jedno. A tady je moje nejstarší mince z roku 1896. To já si musím zaostřit. Takže můžete tam jde vidět 1896. Škoda. A jinak tu mám různý eurocenty. Zrovna s rozdělenýma státama, takže to se hodí. Zůstu se měřit na ruce. Tady je to 1896. Tak, to bychom měli za sebou, tady mám další. 20ák, krásnej. Československá socialistická republika, super. A jinak tady mám už pak to normální halíře. Jo, ještě tady mám někde tuny, ty vám ukážu. Kde je nějaká tuna? Já se vám ozvu, až ji najdu, takže zatím. Tak, jsem tu zás a tady můžete očekat. Tady je ta tuna, je to vlastně taková hezká korunka, také z jiného státu, 1993, dvoj, je to tuna, tuna, to je napsané. Jo? Takže to jde vidět, další Slovensko. Tam bylo. Jinak to je celá moje sbírka, takže tady můžete vidět 50 halíř, taky československý. A pro tohle video by to asi bylo vše, nezapomeňte tady dát.